krásný pohled a jak vypadají a proč jsou ty kameny takhle rozložené a to všechno je moudrost tohoto pána a já mu pomyslně klíč k té bráně odevzdávám. Brána, spirála a prostor je působisko, které na vás, na všechny může působit velmi ozdravným způsobem, tak jak i on řekl, protože posvatnost těch kamenů je rozestavena do takzvané posvatné geometrie, informace a hloubku moudrosti zde. Takže Emi, já ti odevzdávám slavnostně tento klíč, aby ti celý život naznačoval to, že jsi byl tvůrcem tohoto nádherného projektu, který pro všechny lidi může být hodně důležitý, když budou mít těžkou chvíli, bolest na srdci a cokoliv. Můžou přijít, spočinout a ať jim to dává radost. Odemkni radost těch Dubňán, alebo tohoto celého prostoru, alebo světu. A nech vstoupit lidi do tvojej krásné brány. Tady je skromný malý čajový stolík, kde vás budou obsluhovat